A zatímco vy jste sledovali prezentaci výstaviště Černá louka, tak my už jsme dorazili do dolní oblasti Vítkovice a jak vidíte, nejsem zde sám. Jsem tady s Radanou Brávníkovou a Rostou Havlíčkem. Oba dva jsou manažeři projektu Stylova, tak Radano, představte nám tento projekt. Ten projekt vznikl jako taková srdcovka, kdy jsme se rozhodli, že bychom chtěli představit netradiční místa Ostravy a netradičním způsobem. A proto jsme zvolili prohlídky na elektrokolech. Já když jsem si zjišťoval více informací o Stylově, tak vím, že neděláte jenom prohlídky, ale že máte to portfolio mnohem větší. Tak ta původní nadšená verze se časem přetavila v více profesionální aktivity. Věnujeme se také organizaci eventů pro firmy právě v nádherném industriálním prostředí Ostravy a zároveň se věnujeme vzdělávání ve virtuální realitě. Rostio, kdybychom se vrátili k těm prohlídkám, můžete nám je více přiblížit? My s místními ostravskými patrioty jsme projezdili Ostravu křížem krážem a vybrali jsme zajímavá místa, kam se běžně na procházky nechodí. A všechny tyhle místa jsme spojili do hornického příběhu Ostravy. Máme dva typy prohlídek. Jedna je s místním domorodcem, živým průvodcem. A druhým typem prohlídky je ten způsob, že vás provede aplikace v mobilním telefonu. Já vám oběma děkuji za rozhovor a za krásnou projížďku. No a my už se nyní vydáme za Tomášem Šiřinou, výkonným ředitelem spolku Dolní oblast Vítkovice, který nás čeká ve světě techniky. Tedy hned za rohem.